No nic, vrhneme se dneska rovnou do tématu, bude to kratší. Příběh o Isabel Guzmán není úplně dlouhý. A pointa toho příběhu je taková, že ten příběh už nějakou dobu je starý, ta událost se stala v roce 2013. Nicméně teď se to začalo docela dost řešit, respektive loni a letos. A tato slečna se stala strašně populární na TikToku, k čemuž se prostě na konci dostanu, ale tím, že kdo z vás ten TikTok má, ne, že by tam musel něco přidávat, ale aspoň ho třeba projede a je to takový ten tichý pozorovatel, tak určitě tuhle slečnu zaznamenal. Takže proto o tom chci mluvit, že je to vlastně aktuální, i když starý. Jo, takže tak. Isabel Guzmán je, oni občas říkají Guzmán, občas Guzmán, jo, ale jako originálně se to prostě čte Guzmán, takže já jí budu říkat Guzmán a doufám, že vám to nebude vadit. Tak, je teda tato slečna, co je na té fotce. A narodila se 9. července 1995 v Colorédu. To znamená, že je stejně stará plus minus jako my, jo. To je jako důležitý si uvědomit, abyste to pak jako, abysme se dali do těch jako hlavních souvislostí. A narodila se otci Robertu Guzmanovi a matce, která se jmenovala Yunmi Hoi. Jo, ona byla Vietnamka, její máma, což jako je vidět, že Isabel je míšenka. Isabel měla fakt moc pěkný, krásný, útlý dětství, ale když jí byly 4 roky, tak se jí rodiče rozvedli, což ona nebrala úplně dobře, dost jí to jako vadilo. A navíc krátce potom, co se rozvedli, tak její matka si našla novýho partnera, který ho si teda potom i vzala. To znamená, že ten partner, ten se jmenoval Ray, a on jí vlastně vychovával prostě fakt od malička, od těch 4 let nebo 5 let třeba. A tím ale, že ta matka se znova vdala, tak to všechno tak nějak jako začalo startovat. A navíc celá rodina Isabel Guzmán byli jehovisti, včetně i právě toho nevlastního otce, toho Reje. A tím se to celé jako ještě komplikovalo, že vlastně ta rodina teda tím pádem byla taková, jako nepanovalo tam úplně nejvřelejší prostředí, řekněme. A ta domácí nepohoda vyvrcholila v době, kdy bylo Isabele 14, a vyvrcholilo to proto, že ona se rozhodla právě tu víru jehovistů opustit. Rozhodla se odejít z té víry. A to byl docela problém, protože celá ta komunita drží jako hodně při sobě. A ty, když odejdeš, tak celá ta komunita, včetně tvý rodiny, tě úplně jako odřízne. A ty s nima ideálně nesmíš vůbec mluvit, natož s nima jako bydlet. Takže to, že jí vlastně rodiče u sebe nechali bydlet, ačkoliv odešla, protože těžko vyhodíš jako 14-letý dítě z domu, tak to byla docela výjimka, ale dávali to jako docela dost najevo, že v tom domě jakoby nechtěná je asi blbý slovo, ale že jako dávali najevo takový to, že může být ráda, že tam s nima bydlí, protože teoreticky by tam s nima bydlet ani nemusela, jo. Jinak teda ona dospívala, probíhalo nějaký typický pubertální jako období, měla pocit, že matka ji nechápe a že jako nic nemůže, protože tím, jak jsou jehovisti, tak prostě, že ji jako málo dovolujou, že nesmí někam chodit a že jsou jako přísní a tak, takže takový klasický jako pubertální věci. A zanedlouho si pak Isabel začala domů vodit kluky, na tajno samozřejmě, protože jako říct to nemohla. A dokonce sousedi volali policajty do toho domu jednou, protože si mysleli, že jde někdo ten dům vykrást, protože viděli partičku kluků, která jako lezla do toho baráku, tak volali policajty, že jako hej, někdo vás dá si vykrást. No a nakonec se ukázalo, že ty kluci lezli za Isabelou do pokoje. A tak jako prostě na tajňáka za ní prostě. A teď jsem si říkala, jako tak kolik jich musela být, když jako sousedi měli pocit, že se někdo vloupává, jako jo. Jako, nevím, jednoho člověka by se asi nevšimli, že jo? Nebo já nevím, aspoň se to teda myslím. Takže prostě vodila se domů kluky, očividně po velkých partičkách. A v 18 letech ukončila školu, těsně před koncem té školy jako takový, kdy už prostě měla absolvovat, což teda vztahu s matkou, nebo obecně vztahům v rodině, taky úplně dvakrát nepřispělo. Takže jako začalo to zpět k takovému neúplně vřelému prostředí, nicméně jako nic se jí nedělo. Nebyla nějak týraná, nebyla nějak zneužívaná, prostě akorát měla přísný rodiče, se kterýma měla pocit, že se jako nerozumí. Ale posunem se jako lehce dál. V průběhu celého dospívání se Isabel začala chovat divně, a to jako víc a víc. Měla návaly vzteku, dokonce její bývalý partner uvedl, že
na něj vytáhla baseballovou pálku, když si k ní přišel domů pro věci, se jako rozešli, měl tam u ní nějaké věci, tak se domluvili, že za ní přijde. No a když za ní přišel, tak ona otevřela s baseballovou pálkou a napadla ho, vyhodila ven a on teda jako utek. A toho divného chování si teda všimla nejen rodina, ale i okolí, kteří jako začali mít pocit, že se s tou Izabelou něco děje. A navíc ty hádky s matkou byly čím dál horší a čím dál častější a čím dál agresivnější, že to jako vyvrcholilo až do toho, že třeba tý matce plivla do obličeje. Což jako dobře, je jí 18, ale myslím si, že jako to není asi úplně normální a očividně ty rodiče sice byli přísný, na druhou stranu asi docela dost tolerantní, že to nechali dojít do takovýhle fáze, což mi přijde jako bizarní. No a posouváme se do hlavního dne celého tohohle případu, což je teda 28. srpna 2013, takže Izabela je 18 let. A to je den, kdy prostě všechno úplně vyvrcholilo. Protože když se Jun, což je její máma, zbudila, tak v počítači našla e-mail od Izabel. A v tom e-mailu Izabel matce vyhrožovala, psala jí, jakože zaplatí za všechno, co jí udělala a tak. To přesné znění e-mailu nikde není. Jo, nejde to jako nikde dohledat, nebo aspoň já jsem ho prostě nikde nenašla. Nicméně byly tam jako nějaký výhrušky a očividně tam prostě byly výhrušky i jako nějakou smrtí a tak dál. A Jan, nebo ta matka, ta Jun, Izabel, na Izabel zavolala policii, protože už jí to přišlo, že tohle jako už je hodně. A to mi přijde jako, že tak dítě vám tady plive do obličeje, nějakým způsobem se vztyká a hrajete se na denním pořádku a ona na ní zavolala policii prostě až potom, co jí ta holka vyloženě napsala, že prostě jí zabije. Což jako dobrý, je to její dcera, ale zase jako přijde mi, že možná mohla volat tu policii trošku dřív. Ale ta policie teda přijela, ale řešila tuhle situaci pouze napomenutím, že prostě jako jo, tak jste se pohádali, dobrý, tady ten e-mail, nedělá se to, už to nikdy nepíš, dobrý, jedeme dál. A Jun teda odešla do práce, ale měla prostě fakt jako divný pocit, měla pocit, že něco jako není v pořádku. Mluvila o tom jako i v práci, že se prostě ráno s tou Izabelou zase pohádali, že tam u nich byla policie a že prostě už to začíná být jako neúnosný. A nakonec se teda rozhodla kontaktovat svého bývalého manžela, toho Roberta, toho otce, Izabel, aby si s ním promluvil, že jako ona na toho otce jako dá, že jako toho má ráda. No tak ten Robert za Izabel šel a snažil se jí vysvětlit, že tohle to už je opravdu jako za hranou, že tohle to se jako opravdu nedělá a že s tím musí přestat. A že prostě když jako s tou mámou pořád bydlí, takže jako jí prostě musí respektovat a musí jako chápat a musí poslouchat, což je prostě logický. A z toho sezení otec odcházel údajně jako s dobrým pocitem, že měl pocit, že ta Izabel ho jako pochopila, že jako mu dávalo smysl to, co říká a že opravdu to jako směřuje k něčemu lepšímu a měl pocit, že dobrý, že prostě se to hnulo správným směrem. Bohužel, kdyby se to hnulo správným směrem, tak bychom tady nebyli a Izabelu bychom asi neřešili. Po tomhle svém rozhovoru šla Izabel domů, kde strávila zbytek dne a zalezla do pokoje a prostě jako typický puberťák celý den byla v pokoji. A okolo 9:30 večer se vrátila domů Jun i s večeří, vrátila se z práce, přinesla večeři. A začala Izabel hledat, protože nereagovala na volání ke stolu, jako k té večeři. Nakonec se na ní ale jako vykašlala, brala to tak, že prostě no, tak trucuje nebo cokoliv, konec konců možná i taky sama měla plný zuby, že jo, takže nechala jí bejt. A šla se teda osprchovat. A aby jsme to jako pochopili, ten dům, tak koupelna byla v patře a ta jídelna s tím obývákem byla dole, v přízemí. A Izabel měla ten pokoj taky v patře. MV97CZ, ahoj, sice nevypadáš moc reálně, ale líbí se mi tvoje tvorba. Co znamená, že nevypadám moc reálně. Ale děkuju. Děkuju. A ježíš, tak to na tohle chci prostě hrozně vysvětlení. Ale děkuju moc. Takže ještě jednou, kdy jsem skončila. Že nahoře je teda koupelna, tam byly pokoje, tam byla zalezlá ta Izabel, tam se šla ta máma sprchovat. A dole byla jídelná, obývák, že takový jako klasický věci. No a po pár minutách, co ta Jun odešla se osprchovat, tak ten Ray, což je ten otčím,
slyšel jako svoji ženu, jak na něj volá, ale nebylo to nějak jako úplně v řevu, spíš na něj volala, jak kdyby něco potřebovala. Pro mě byl to překlep, byla autokorekce na mobilu. Dobře. Jinak ta Jun přinesla domů na večeři mekáč, což mi přijde jako hrozně vtipný detail, že prostě to všude psali, že donesla domů na večeři mekáč. Ale je to detail, mám ho tady. No ale tak když slyšel, jako jak na něj ta žena volá, tak šel nahoru, jestli třeba neupadla ve vaně, jo, nebo ve sprše, jestli se jako nějak nezranila, jestli nepotřebuje pomoc. No a když šel nahoru po těch schodech, tak ta koupelna je jakože naproti těm schodům v podstatě. A viděl, že jsou dveře do té koupelny úplně do kořán otevřený, v té koupelně bylo slyšet, že teče voda ve sprše nebo v té vaně, ale že Jun v koupelně není. Tak mu to přišlo jako divný, ale najednou se v těch dveřích objevila Izabel a začala ty dveře rychle zavírat. Jakože, aby jako neviděl, co se děje vevnitř. Což Reje samozřejmě jako zneklidnilo, zvlášť když věděl, co se jako doma děje. A tak se rozběhl, aby ty dveře chytil, ale nestihl to a Izabela zamkla. Což jako je třeba moje největší noční můra, vždycky si říkám, že když za mnou někdo půjde domů a já budu chtít rychle zamknout, takže nestihnu zamknout, než on chytí ty dveře, ale Izabela to očividně teda stihla. Ten Ray se začal do té koupelny dobývat, ale jako nic nepomohlo, protože ty dveře nešly vyrazit. Protože když si vezmete, jak máte dveře, že jo, tak buď je máte jakože na vrchu té koupelny, anebo zevnitř. A kdyby se otvírali dovnitř, tak on by je asi vyrazil. Bohužel ty dveře té koupelny se otvíraly ven, takže on je prostě vyrazit nějak jako nemohl a nemohl se tam dostat. A po chvíli on teda jako uvádí po pár minutách, což se mi moc nezdá, jako nedovedu si představit, že by tam stál jako pár minut reálně u těch dveří, ale je možný, že mu buď nějak běžel čas tu chvíli, anebo že opravdu tam stál dlouho. Ale po pár minutách teda uslyšel děsný řev svý ženy, ale opravdu jako takovej ten, co vám úplně zarazí krev v žilách, úplně jako šílený řev. A tak běžel pro telefon dolů do toho obýváku a volal policajty. Těm teda oznámil, že tam hlídka už byla a skrz teda hádku ráno, ale že se to děje znova a že je to jako asi horší. A dispečer mu řekl, ať jde zpátky nahoru té koupelně a snaží se nějak dostat dovnitř nebo minimálně uklidňovat situaci aspoň slovně zvenku. Když tam ale došel, tak viděl, jak z té koupelny pod dveřma vytýká kaluš krve a slyšel rány a slyšel křik své ženy. A teď si vemte, jaký to musí být strašný pocit, když tam stojíte u těch dveří a víte, že je nějak neotevřete, že prostě není možnost je nějak otevřít. Nevím, já bych v tu chvíli možná vzala si motorovku, ale otázka, jestli měli, jestli to vůbec jako napadlo, jo, v tom šoku, ale stojíte u těch dveří, vytejká krev spod těch dveří, slyšíte prostě rány a slyšíte, jak tam žena, kterou máte rádi, se kterou žijete, kterou milujete, prostě opravdu jako křičí a křičí o život a vy si myslíte, nemůžete dělat vůbec nic. To je strašně děsivý, jako strašně děsivý. No a bohužel po pár vteřinách bylo ticho, celý ten křik a ty rány prostě utichly. A v tu chvíli se dveře otevřely a v nich teda stála Izabel, byla celá od krve, v ruce držela nůž a šla teda naproti Rayovi. A on měl celou dobu v ruce ten telefon a měl na telefonu tu policii, jo, takže i ta dispečerka vlastně slyšela, co se tam děje. A věděla teda, že ta Izabela otevřela dveře a že jako stojí naproti tomu Rayovi. Ale ona kolem mě jenom prošla s úplně mrtvým výrazem, vůbec si ho jako ani nevšimla. A on teda utíkal do koupelny, kde našel Jun, našel jí tam teda v kaluži krve, už jí nemohl dát ani první pomoc, protože měla úplně jako zmasakrovaný obličej, ale úplně šíleně. A právě měl pořád na drátě tu policii, která mu i říkala, dejte jí první pomoc, a ona říkala, prostě já nemůžu, prostě to už nejde. No potom teda přijel koroner a policie, ty se jí taky snažili nějak oživit, ale bohužel jako to nešlo. Takže ve 22:28 byla Jun Mihoi prohlášena za mrtvou. Měla v sobě 79 bodných ran, z toho 31 v oblasti obličeje a 48 v oblasti hrudníku a krku. Navíc měla podříznutý hrdlo a byla v podstatě dekapitována, co to znamená, si vyhledejte, pokud to nevíte. Nebudu to tady jako asi úplně říkat. A
Navíc podle pitvy teda nebyl použitý pouze ten nůž, ale i baseballová pálka, opět, ta stejná, se kterým napadla toho přítele. No a teď si vemte, jako bezmála 80 bodných ran, jo, 31 v oblasti obličeje, teď obličeje jako není moc velké, jo, obecně hlava není moc velká, a teď si vemte jako 31 bodných ran, to je jako strašný masakr. A tu holku musela jako pohánět strašná nenávist, ale jako strašná nenávist. Vůbec jako tohle to nedokážu představit. I vemte si, jak dlouho to musí trvat, reálně, než jako zasadíte 80 bodných ran. To prostě jako není otázka minuty, že jo? No, hrozný. A v tuhle chvíli policie teda vyhlásila pátrání, protože ona mezi tím prostě odešla, že jo? Mezi tím, co přijela policie, ten otec, nebo otčím, ten Ray byl úplně v šoku, takže ten tam jako byl okolo manželky a ona prostě odešla z toho domu. Nešla dohledat teda ani podle telefonu, protože ho nechala doma. Její fotka proletěla vysíláním a s tím, že teda je ozbrojená a že je nebezpečná a že pokud by ji někdo jako viděl někde, takže rozhodně se nemá snažit ji nějak chytit nebo něco takového, že prostě má zavolat policajty. Druhý den, 29. srpna, zavolal na policii pán, že našel v autě mrtvolu celou od krve, že prostě leží v autě a že jako celá od krve, že prostě mrtvola. A v tu chvíli si policie teda myslela, že je to opět práce Isabel, že jako řádila znova někde, že někoho někde našla. Ale když na místo dojeli, tak tam žádná mrtvola nebyla. A oni to auto prohledali, našli tam kupu krve a našli tam osobní věci Isabel. No a ty bystřejší už vědí, že v tom autě teda Isabel spala a než přijela ta policie, kterou ten pán zavolal, tak prostě odešla. Šla si prostě do toho auta schrupnout. Jestli bylo její nebo nebylo, to nevím, nikdy to pořádně nepíšou, takže mohlo být její, mohlo být kradený, to už je ve výsledku vedlejší, prostě spala tam. Ale naštěstí ji viděl další svědek v okolí parkoviště a tak byla ještě ten den dopadena, toho 29. srpna, den po vraždě. Za další týden byla u soudu a byla obviněna z vraždy prvního stupně a ona docela dělala jako ciráty s tím, že odmítala odejít z cely, chovala se prostě jako děcko, jo, odmítala úplně spolupracovat. Nicméně celý ten její případ měl docela jako rychlej proces. Druhý den po vraždě ji chytli, hnedka šla k soudu, hnedka byl v podstatě jako rozsudek, jo, takže tady to nebylo nic moc úplně na dlouhý lokte. Nicméně já vám tady pustím, tohle je záběr přímo ze soudní síně, abyste viděli, jak se tam chovala, protože to je právě důležitý. To video je tuším, že bez zvuku, takže... Přijímá Isabel manželské návštěvy. Hele, Isabel není ve vězení. K tomu se dostaneme. Ale je to docela jako, vemte si, že to je fakt hezká holka. A v téhle době jí bylo vlastně 18, tak teďka už je starší. Ale vyloženě, jako tady ty ksichty třeba, hodně lidí říká, že se chová jako rozmazlené děcko. Já teda třeba konkrétně tady v tom ksichtu, který udělala, jsem strašně viděla svoji bývalou kolegyni. A úplně prostě na první dobrou vždycky, když to vidím, tak úplně vidím tu holku, jak to dělá. To video má necelý 3 minuty. Jo, jinak na YouTube, já tam teďka, mám do toho po chvíli mluvit, na YouTube já tam ty videa nechávám, ale občas některé videa to mají streknutý kvůli tomu, že v nějakých zemích na toho video jsou prostě udělané nějaký práva. Takže sem tam nějaký video nejde sdílet a nejde doporučovat, pokud jste si toho všimli, je to kvůli těm videům. Nebudu je vystříhávat, myslím si, že jsou tomu docela důležitý, pokud se nejedná opravdu o nějaký záběr třeba z televize. Ale jako z toho záběru tady je hrozně vidět obecně z toho, jak se tam chová, je vidět, jak krásně to má prostě na salámu. Že jako je jí to celkem jedno a vemte si, že je to rok, ne rok, týden potom, co zabila tu mámu, jako jo. Takže to není, že by to už jako dávno zapomněla, co se dělo. A ten její pohled je takový jako všelijakej.
nemá úplně jako hezký oči ve smyslu, že by z nich jako čišela láska. Je tam ta nenávist malinko vidět, mi přijde, těch očí. Bez na něco dít ještě? Něco zajímavého. A jinak mám moc hezký vlasy teda. Tak. Toť vše. Takže viděli jste, jak se Isabel prostě chovala u soudu. Nemám pocit, že by byla jako nějak úplně zdrcená z toho. A tyhle ty záběry právě od toho soudu z toho roku 2013, tak teďka kolují po TikToku a je z nich jako viral. A lidi to úplně jako napodobujou, to jak se tváří třeba. Teď vám to ukážu. Teď si snížím webku akorát, ať vidíte. Že lidi na těch TikTokách prostě napodobujou tyhle ty její pohyby, napodobujou to, jak se tváří. A začali s ní jako sympatizovat a snaží se jako zastávat a tvrdí, že jako takhle hezký člověk, takhle jako roztomilý člověk přeci nepatří do vězení a že by v tom vězení prostě neměla být, protože je prostě hezká a že se jako napraví a tak, což mi přijde jako ultra bizár, ale budíš. Nicméně, abychom se dostali k tomu rozsudku, tak ona měla být souzená jako dospělá. Ale začali si s tím samozřejmě hrát právníci a začali tvrdit, že je psychicky nemocná a že má dostat nižší trest. A tak proběhla řada vyšetření a tady se nám snad poprvé potvrdilo, že opravdu byla nemocná. Byla jí diagnostikována schizofrenie, což teda potvrdila ve výsledku i rodina, že občas mluvila o lidech, který nikdo neviděl, nikdo neznal. A že i ten přítel, který ho napadla tou baseballkou, tak říkal, že v tu chvíli, kdy ho napadla, takže to byl úplně jiný člověk, že měl úplně jiný pohled, úplně jiný hlas a že prostě ji fakt nepoznával. A že se tady ty změny jako děly zhruba měsíc až dva před tou vraždou, že jako to není, že by to měla od dětství, ale že fakt měsíc až dva před tou vraždou se začala chovat takhle divně. Navíc o svým matce pak začala mluvit jako o Cecil a začala říkat, že Cecil se musí zabít, protože je to všechno zlo světa a že dokud Cecil bude žít, takže prostě bude pořád zlo na tom světě. Takže očividně jako tou schizofrenií opravdu trpěla. Nakonec teda byla umístěna do psychiatrické léčebny na dobu neurčitou a je tam dodnes, ale pouštějí ji s GPS lokátorem ven v rámci jako různých terapií, vždycky teda jako pod dohledem. A v roce 2020 udělala interview, omluvila se, tvrdila, že jako to nebyla ona, že prostě jí přemohla ta nemoc a že to jako hrozně lituje a že jako už by to jako neudělala, což jako je asi logický. A já tady to interview mám, ale já jsem našla prostě, to má jenom 47 vteřin, jo, takže to je jenom jako, abyste viděli třeba, jak vypadá. A já třeba jako z toho nemám pocit, že by vypadala jako nějak těžce psychicky nemocná, ale je fakt, že ona už tam je dlouho. A nějakým způsobem ty léky asi fungují. Takže tak. Takhle, jako no, je to takový, spousta lidí s tím jako nesouhlasí, protože přeci jenom zabila svoji mámu a ona se tam jako obhajuje tím, že prostě má jizvy na rukách od toho, jak ji jako bodala, protože se samozřejmě nějaký sama zranila, což já si do jistý míry chápu, že to řekla, ale je to zvláštní, jako. Ale říkám zase, už je to prostě strašně dlouho od té doby. A je jako přelečená, takže oni prostě pouštějí ven. Očividně opravdu byla nemocná, ale to, co udělala, je prostě strašný. A zase nám to jenom říká, že psychické poruchy jsou prostě něco, co není úplně dobrý nějakým způsobem jako podceňovat. A tady těžko říct, jako jak to bylo. Možná v tom hrály roli i drogy. A
jako není to nějak potvrzený, ona žádnou toxikologii neprošla, ale byla v tom věku, i ten její přítel říkal, že jako zkoušeli nějakou trávu třeba nebo tak, takže to drogy mohly nějakým způsobem spustit. Ale tak, no. To byl příběh o Isabel Guzman, nebo Guzman. A můžete mi napsat, co si o tom jako myslíte? Protože mě to na jednu stranu přijde jako hrozně brutální. Na druhou stranu, jestli byla opravdu nemocná, což teda potvrdil i soudce, tak chápu, že za to v uvozovkách jakože nemohla.